Hans Kurt Hans, vidi di ecchi di il quer e penny? Penny? Blatt? Underschrift? Sakra, víte, co se dělá s perem u papíru? Papír, pero, podpis? Seta es migla hrady, dě dítl si z Daniel Mir, skrividy, loch si z kundě. Vlečete se jako šneci za sraní dánové, prostě to už podepište. Nově vzniklá firma zaměstná pouze pana Rauna. Dále jsem ještě upravila několik čárek v článku o vyplacení práv na Brooker 5. Výhradním majitelem je pan Raun. No co dostanu ostatní? Nic, pochopitelně. Všechna práva vlastní pan Raun. Ale oni považují Brooker 5 za své dílo. Pocitově možná ano, ale na tom programu samozřejmě pracovali, ale na to se mě přece zaměstnal. Ty Hans Kurt Hans! Med Helvi, ty Stilfinigal, Ikar, je Richter si z Bajny. Je teď ehký, cao, ty tesi, dánská, pechte! K čertu s těmi vašimi debilními pocity a zatracenými emocemi, a to jsem to přeložil v skutku velmi eufemisticky, věřte mi. A pan Finur také zmínil, co si o prokousnu té průdušnici. Navrhuji, aby jsme si dali krátkou pauzu. Co to sakra děláte? Na něčem jsme se domluvili. A jestli se teď ve vás začíná ozývat svědomí, tak se proberte. Finura možná odradíte, ale já si najdu další zájemce. Neuděláte nic. Laskavě si uvědomte, co jste podepsal a žádný levárny. Podepsal jste mlčenlivost i minimální cenu. Přistoupíme tedy k věci, že, pane řediteli? Jistě. Už bylo na čase. Muset se teď rozloučit se vším, co jsme. Ale pan Raun mi dá jistě za pravdu, že jsem nakonec především obchodník. Obchod, to je pro mě to hlavní. Jistě. Tolik obětí, zimy, odvíkání. Už lehké myšlenky, pane řediteli, máme tady pár smluv a ty je třeba podepsat. Děkuji, pane Raune, vy jste vždycky tak přičinili. Nemám pravdu, Finure, nezdá se vám, že pan Raun je v skutku velmi přičinlivý. Tady, počkej, tak budu vám zprostat. Takže zbývá všem podepsat. 254 milionů? Ano, už jsme to probrali. Finure, to vás nejně? Ovšem. Kvarásko, tam je, když to si zdekla, umřat se, můj bych hávit. No prdele, co je to za debilní zastranou pitomost? Na tom jsme se přece dohodli. Za takovou sumu já svoji firmu prostě prodat nemůžu. To přece musí dostat. Kvěr si mi kvít. A kolik chcete? O trochu víc. O kolik? O 50 centů. Nebo že jste si napotická, ne jako to já, jako obchodník, mě platím, že jsem na tom obchodu něco získal. Taková dělická lidská. Mluví se sice o svobodné vůli, ale popravdě řečeno nám nezbývá, než poslouchat svůj hudnic. A ten chce zlato. Tik-tak. A někdy utiší hlad i malý trovečský. Drizik. Souhlasím. No, tohle to potom přece musíme ty smlouvy přepsat. Můžeme to tam doplnit druhé. Musel jsem to zkusit. Přiznávám, že to není tak podstatné. Jenom, když tedy mohu získat navíc 50 centů, tak bych mohl dostat navíc taky 50 milionů. Jak to se celý vystřelat. Ale jak úplně má hána. Jak to je. Hans Kurt Hans. Jak by
sei una lica! Finure! Finure! Cusika, zasranej, skurvenej národ, měl by se totálně... Prostě bylo to cosi o vyhlazení, dánu a smrti malé Moskévy!